Kapitola čtvrtá Jídelna Den se sotva probudil, když Teran začal kašlat. Ten zvuk vzbudil nejprve doktora Nadžáfího, ale parto se také brzy probrala. Oba stáli okolo chlapce a nabízeli mu vodu, kterou dychtivě pil. To je zázrak, Prohlásil doktor Nadžáfi vzrušeně. Obával jsem se, že se probudíme umrtvoli. Aláh naslouchal. Podíval se na parto s nadšením ve svých očích. Chlapec promluvil divným nářečím. Je toto škola? Jste moji učitelé? Doktor Najafi a parto se na sebe podívali prázdným pohledem. Ani jeden z nich nerozuměl, co Teran říká. To nářečí se podobá kurtštině, ale já mu nerozumím. A vy? Parto zakroutila hlavou. Kde jsem? zeptal se Teran. Kdo jste? Věděli, že se něco ptá, ale kromě slova škola jim žádné jiné slovo nedávalo smysl. Doktor Najafí přinesl Teranovi chleba v misce. Jídlo? Teran si vzal chleba a hltal ho. Jeho žvýkání náhle ukončilo jeho otázky. Parto se usmála, když sledovala, jak jí. Je velmi hladový. Odkud si myslíte, že pochází? Paštůn, možná nějaký, téměř neznámý afghánský kmen. Pravděpodobně je baluč, nevím. Doktor Nadžáfí se předklonil a podíval se do chlapcovi tváře. Rozumíš mi? Teranovi oči se okamžitě zúžily s matkem. Pravděpodobně nám rozumí asi stejně tak, jako my rozumíme jemu, sdělil doktor Nadžáfí. Konzervatoř je asi nejlepším místem, kam ho můžeme vzít. Někdo tam bude umět jeho nářečí. Vidíš, mami, říkala jsem ti, že Alách naslouchá. Dory byla vzhůru a pozorovala chlapce, jak jí chleba. Vstala z provizorního lůžka na podlaze, šla k Teranovi a natáhla k němu ruce prohlížel si ji jako někdo, kdo nikdy neviděl dítě. Pak přestal jíst, jak zíral na dory, celá jeho tvář znehybněla. Chceš se obejmout? zeptala se Dory. Teran položil chleba na postel a rozpřáhl ruce zrcadlíce Dory, která se k němu naklonila a ovinula okolo něj své paže převážně okolo kolen, což bylo nejbližší místo, které mohla obejmout, protože Teran seděl na stole a ona stála na podlaze. Teran vypadal z toho gesta vyjeveně, nejistý, co znamená. Dory ustoupila a ukázala na svůj hrudník. Ty jsi teď můj bratr. Teran byl v klidu a ruce mu pomaly klesaly k bokům. Potom se jednou rukou s nataženým ukazováčkem dotkl svého hrudníku. Ty jsi teď můj bratr. Řekl to dokonale v jazyce farsí, přesně ve stejném rytmu jako Dory o chviličku dříve. Parto a doktor Najafí se na sebe s úžasem podívali. Dory se zahyhněla. Ne, já jsem tvoje sestra, ty jsi můj bratr. Teran zakroutil trochu hlavou. Škola? Ukázal na zdi místnosti. Učitelé? Ukázal na doktora Nadžáfího a Parto. Myslí si, že jsme učitelé, řekl doktor Nadžáfí. Pojďme zjistit, jestli může chodit. Doktor Nadžáfí pomohl Teranovi ze stolu a podpíral ho, aby zjistil, jestli má sílu chodit. Vypadá dobře. Nikdy předtím jsem takové uzdravení neviděl. Ale tyhle děcka z hor mají tuhý kořen. Půjdu s vámi do školy. Při zmínce slova škola chytil Teran doktora Nadžáfího za rukáv. Škola? Doktor Nadžáfí energicky přikývl. Ano, teď tam půjdeme. Vzal Terana za ruku, vyvedl ho ze dveří a všichni čtyři se vydali ke konzervatoři. Bylo stále časně ráno, když tam došli. Něco po sedmé a škola se právě probouzela. Doktor Nadžáfí vešel dovnitř, aby našel Hamida. Zaťukal na dveře kanceláře a pak z chodby uslyšel šoupání nohou. Už jdu, vydržte. Hamide, to jsem já, doktor Nadžafí. Hamid se objevil zpoza rohu a mírně se uklonil. A, doktore, rád vás vidím. Doufám, že jste přišel s dobrými zprávami na jazyku. Ten chlapec. Teran Khan žije, právě teď čeká venku. Výborně, jaký je jeho příběh? Je záhadou, mluví nářečím, které neznáme. Ta žena a ta malá holka jsou stále s ním? Ano, přikývl doktor Najafí. Co ode mě chcete, abych udělal? zeptal se Hamid, když odemykal dveře své kanceláře a pokynul, aby ho doktor následoval. Kdo je u vás nejlepší student na jazyky? Učíme jenom angličtinu a vy to víte, milý doktore. Nemáte žádné záznamy o jazykových schopnostech vašich studentů? Hamid zakroutil hlavou, a pak loskl prsty a podíval se na své náramkové hodinky. Děcka právě teď snídají, můžeme nechat chlapce přijít do jídelny, aby něco řekl, a když někdo pozná to nářečí, budeme mít překladatele. Dobře, přivedu chlapce a vy nás zavedete do jídelny. O několik minut později vstoupila skupina doktora Najafího doprovázená Hamidem do velké místnosti s dlouhými stoly a asi třemi sty studenty různého věku a pohlaví. Konzervatoře, jelikož to byla součást jejich mise, byly otevřeny každému ve věku od 6 do 16 let. Měli desetiletý učební plán, ale většina studentů, bez ohledu na jejich věk, zde byla první rok, protože konzervatoř v Mašhadu byla poměrně nová. Hluk v místnosti pocházel převážně od příborů na plechových talířích. Bylo zde i něco smíchu a mluvení, ale každému bystrému pozorovateli bylo zřejmé, že studenti jsou vytrénovaní v efektivním způsobu jezení, aby se dostali do svých tříd včas. Hamid vyšel na vyvýšené pódium na vzdáleném konci jídelny a ostře zatleskal. Ticho prosím, rád bych soustředil vaši pozornost na záhadu, kterou se snažíme vyřešit. V místnosti nastalo náhlé ticho zatímco studenti natahovali krky, aby sledovali Hamidovu řeč. Do naší školy přišel chlapec, který mluví nářečím, které nikdo neznáme. Necháme ho, aby něco řekl. A pokud to nářečí někdo z vás zná, zvedněte ruku, dobrá? Chor hlasů odpověděl. Ano, pane Mokry, Parto si všimla několika učitelů opírajících se o zeď, zvědavých na tajuplného chlapce. Doktor Nadžáfí přivedl Terana na stupínek a pokynul směrem ke schromážděným studentům, jako kdyby mu říkal, aby se představil. Teran se díval střídavě na schromážděné studenty a na doktora Nadžáfího, ale vypadalo to, že nemá tušení, že se od něj očekává, aby promluvil. Doktor Najafí dal k puse ruku otočenou směrem ven, signalizující se tak chlapci, že by měl něco říct. Chlapec toto gesto napodobil a studenti se okamžitě začali hýhnat. Doktor Najafí ukázal na studenty. Škola. Teranovi oči se rozářily. Škola? Teranovo tělo bylo stále zabaleno do modré přikrývky. Obličej měl umytý, ale zbytek těla zůstával zaprášený a špinavý. Jeho vlasy byly převážně rovné a dlouhé a sahaly mu až na ramena. Jeho tvář byla vyzáblá, stejně jako celé jeho tělo. Ale v jeho fyzické konstituci byla síla, jež byla nepopiratelná. Jak stál vedle doktora Najafího, vypadal obzvláště malý, ale bylo na něm něco, co bylo autoritativní. Možná to způsobovalo přirozené vystupování před studenty nebo jeho hranatá čelist nebo snad jeho doširoka otevřené oči, položené daleko od sebe, které se dívaly neochvějně na svět před sebou. Teran šel na hranu pódia, na kterém stupínek stál a zíral na studenty. Když mezi ně hleděl, místnost naprosto stichla. Teran hleděl jako někdo, kdo se pokouší vybrat konkrétní osobu, která má jednu výjimečnou vlastnost. Jeho oči konečně spočinuli na jednom z učitelů, který ho sledoval. Teran se otočil k učiteli a natáhl ruku. Vy jste moje krev, že? Učitel oči spojené s Teranovými přikývl. Rozumíš mu? zeptal se Hamid. Rozumím, Odvětil učitel: Hamid dvakrát ostře zatleskal rukama: Dobrá děti, zpátky k snídani a pospěšte si do tříd. Pojďme do mé kanceláře, řekl Hamid, když míjel toho učitele. Obrátil se k doktoru Najafimu, Parto a Dory a dodal: Jestli chcete, můžete jít taky. Hamid kráčel ruku v ruce s Teranem, zatímco zbytek skupiny šel tiše za nimi. Tu a tam se Teran otočil zpět, zjevně, aby se ujistil, že ten učitel je stále následuje. Temná omezení jazyka byla konečně proniknuta a Teran Kán se brzy stane poznatelným.